Dobrý večer! Už přichází... nejlepší tým planety. A už nám vybíhají naši fantastičtí zlatí hoši. V čele jsme viděli brankáře, kapitána celého týmku Zdeňka Václavka a s ním celý MM kádr. Sportovní soustředění tohoto velkolepého mužstva se uskutečnilo na hřišti v Heřmanově Městci mimo zraky všech fanoušků a my jsme s kamerou mohli být přitom, takže děkujeme MM. Nyní vidíme zahřívací kolo. Skutečně jedna známá tvář střídá druhou. Teď už sprinty. Rychlost, to je opravdová doména tohoto týmu. A rozcvička, ta je důležitá. Své by o tom mohl povídat Josef Pel z toho času na lavičce kvůli zranění. Kluci opravdu cvičí jako jeden muž. Levá, pravá. Tohle je neuvěřitelný klik. Technika, vůbec nevím, co k tomu dodat, ta nikdy nepokulhávala oproti jiným mužstvům a opravdu mluvím ze své bohaté zkušenosti, je famózní. A to jsem platil Barcelonu, AC Milan, Bayern. Co se týče přesnosti přihrávek, podle tabulek UEFA se jedná o jedno z nejpřesnějších mužstev vůbec. Zástupy faninek před každým zápasem obdivují lítka, ano, i vymakané příšní svaly každého hráče. Toto mužstvo je pověstné tím, že na každém soustředění nacvičuje skutečně všechny možné situace. Výborně rozehraný rohový kop. Střelbu na brankáře. Faulovou situaci. Radost z gólu. Tohle je nádherná pyramidka. Skutečně, jako jeden muž. A samozřejmě nemůže chybět ani úvod každého zápasu. Tak si je vychutnejme. Jakáže je sestava? V bráně máme skvělého Zdeňka Václavka. Pravidelně ho můžeme vidět v posilovně, ale taky jako fanouška zlínských Ševců na hokejové tribuně. Na tohle člověka je spoleh. Celému týmu jako kapitán kryje záda. Obrana. Petr Motyka, Zdeněk Fibrich, Michal Mewald. Záložníci. Štěpnička, Petr Michnáč a Petr Svoboda. Útok, to jsou Josef Dolanský, David Mrozek, Pavel Zámečník a na lavičce Josef Pels. Prostě skvělý tým regionálních ředitelů společnosti MM Reality.